Jo, takováhle konzistence je úplně super, tyjo. Krásně se to drolí, to bude ono. Tak jdem na ně. Aha, máme tu první platičku. To bylo celkem rychlý. No, takovýhle krasavice nám dneska berou. To je lepší. Nádherný. Ahoj, já jsem Helmut, opravář komínů. Ahoj, právě jsem se osprchovala. A ten se tam vejde. Ale nevejde. Ale vejde. No vidíš. Tady neberou, říkám. Teď to vedle, říkám. Do držky dostane. Jsou v břišku ho tam spíš. Já tam jsem v očku, no. Je někde takhle zhruba v tady těch místech. Ty nevolí. Máte ještě tomu dětkovi, to je. Kasi se jeho tlačka byla. To hovno vlaška tam o země. To je tak maximálka, co tady jako tak si šlupne ještě. Thank you.